2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobrý den, vítám vás u nového a posledního videa. Ano, jak jste slyšeli, takže posledního. S tímhle účtem končím. Ale vytvořil jsem si nový účet a to je Ferryho LP. Takže si tam koukněte, dejte odběr. A tady už nikdy žádné videa nebudou vycházet. Protože jsem dostal nový mobil a už jsem zapomněl heslo k tomu účtu. No, takže to je vše z dnešního videa posledního. Nezapomeňte dát like, odběr mě taky potěší a sdílení to. A povzbudí mě to nepovzbudí mě to k další tvorbě. Takže já se s vámi